Šéfe, co máme za misi? Máte za misi porazit droidy. Šéfe, co máme za misi? Máte za misi porazit klony. O 5 hodin později. No tak, kde jsou ti droidy? Jsou to sraby. Jo, moji vojáci jsou dobrý, vyhrávají. Musím jim pomoct a ihned. To je náš konec, příteli, ale není. Kdo to řekl? No přece já, kdo asi jiný? Šéfe, ty se zvrátil, proč? No asi, aby jsme vyhráli. Roger. Dobrá rána, co? Jo, fakt dobrá. Už nemáme šanci, ale máme. Nemáme, ale máme. To je náš konec. Cože? Ještě jsme neskončili. Má pravdu, neskončili jsme. Musíme odpálit raketu. Cože, já ju mám odpálit? Ano, máš ju odpálit. To je náš konec. Je to náš fakt konec. Tu misi už máme. No tak to je náš konec. Jak to? Totiž příští mise bude porazit rebely. Konec.